Strana 8, cvičení 2, přečteme si zadání. Porovnejte údaje pomocí matematických symbolů větší, menší. Rovná se. Pokud si prohlížím celé cvičení, vidím, že budu porovnávat čísla, která mají různý počet cifer. Takže stačí porovnat počet číslic. Milion, jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedmiciferné číslo bude určitě větší než šesticiferné číslo 100 tisíc. Trojciferné číslo 279 bude menší nebo je menší než čtyřciferné číslo 2790. Tak, tady máme šesticiferné, tady máme pěticiferné, toto bude větší, takže 498 516 je větší než 98 916. Tak podíváme se na počet cifer 4, 5 a už víme, že ano, správně, 8700 je menší než 87 000. Tak vždycky si to sami přečtěte, nebo aspoň představte. Dávám chviličku náskok a potom budu říkat já. Tak vy. 346 912 euro je větší než 3216 euro. Vy? Já. 87 918 euro je větší než 999 euro. Vy? Pozor, 25 316 euro je menší než 253 160 euro. 1000 euro je více než 900 euro. Tak, teď si chviličku můžete přerušit video, dodělat si C a potom to, si to zkontrolujeme nakonec společně. Tak určitě to už máte hotovo, takže tady bude větší, tady bude 27 tisíc, menší, tady bude menší a tady menší. Tak, řešení, mně se to povedlo, všechno na zelenou. Jak vy jste na tom? Já si myslím, že dobře. Porovnávat čísla, která mají různý počet číslic, no tak to snad dovedeme.